Ahoj, Borčko, Borčice. Já vás tady vítám se hrou Gas Station Simulator, kde se opět podíváme do světa benzinových pump a vyděláme trošku nějaký ranec. Takže se jdeme na to kouknout, bez žádného zdržování. Jdeme na to, ať to stojí za to. Podívejme si trošku, co nás tady čeká. Musíme dokončit všechny výzvy, aby jsme mohli čerpací sadící vylepšit. Takže potřebujeme 13 natankování aut, 41 obslužných zákazníků a 12 propitných. Tak jdeme na to. Ježíš, co jsem to udělal? Já sotva začnu, už jsem to úplně dodrbal. Musíme to tady vyhodit, ten bordel. Takže neby mi sem nikdo nešel. Samozřejmě nechcem. Protože to tady chceme mít čistounký. Jak zákon káže? Platba. Proč jsem nemohl dát prachy? Zkusíme to ještě jednou. Ale. Nemůžu. Řekla, že za 13 minut to budu moc narvat. Dobrý den, madam, máte hezký kiličko. Tak si to zpropitní. Jo, hovno se mi dal zpropitní. No, musíme do garáže. Ještě tohle bych mohl domalovat. Ty vole, já nemám pneumatiky. To jsem trošku podcenil. Na 4 dveře. Zrcátka a pneu, no. Ty vole, tady to fialový, ne? Dobré. Jak jsme na tom tady? Cigarety dost. Tohle je taky dost. Noviny. Ale dáme tady... Aha, můžu? Žádný produkt. Ty vole. Klasický pití, mám tady chybí. Dobře, takže pneumatíše do košíku. Jo, ještě zrcátka. Doufám, že to nebude moc peněz. Nedostatek čeho? Ty vole, peněz, jo, do parčic. Ty věce, ty vole, ale jako oni neví, co by za to chtěli. Tak a nealkoholické nápoje. Tohle chtěli. A dáme třeba ještě mirindu. Jsme na tom prachava. Auto kosmetiku, jaký pořád nemám. Ty vole, ona šla za nachrápat, ne? Ty krávo. Dobrý, no. Tak se o to budu muset postarat sami, no. Tak bude mít aspoň způsob propitný, ne? Ty vole, zrovna to pití máme, ne? Taky uvědomuju. Přehodím. Pixly. Great job. Super, no. Jenom dál dělej, než mi tady uděláte bordel. Byl bych rád, kdybyste zatrsali.
ocenili můj práci. Super. Jo, pecka. Proto vypadá, že budou asi vždycky nejenom nájezdy autobusu jdej s těma. Well, I didn't ask for this. Sakra. No jo, no, tak jsem to počkal. Kde posral? 15% paleček nahoru na úrovni 5. To se třeba trošku zlepšit, no. To bude mi všechno vyprodaj, ne? That's it. Ah. 13%, sakra. Takže co paleček, to je 100%, jo? No. Ještě 3. Top of the line job there. Aha, dobře. Tak paleček. Stará dáma, ty patříte k ním? Jste jich manager? Pojďte na to. Pak budete méně vymadaný. Cigarety, dobře. Ráda kouříte. Ráda pivko. Tohle to nevím, co je tady tohle, ale... Jo, to jsou. Tak, jsem to. Vole, ta ryba, ne? To je prostě nejvíc. Někdo by hodil jako živou rybou na zem. To jsem jak ti živ neviděl. A teď musím u toho počkat, u paliva. Jeden už mi tam zdrhnul. Já vím, že vás musím pustit, tak... Co mám s váma dělat? Je? Další... Pojďte. Bude to bylo na pneumatiky. No a bude tolik nespokojených. Co máš ty? Tak a padni. Ale. Tak já ještě potřebuju ale tu ženskou. Chci, aby smakala. Postarej se o kasu. A hobluj. Všichni mě odchází u lidí. Třeba bych ještě jednoho, který by se třeba staral o... Který by se mi staral... ...o mechanické části. Já to nemusím dělat já. A mohl bych si v klidu dodělat... Až? Jo, tady taky ještě pořád mám dost věcí. Alkohol, nic. Co tady? A je tam ještě něco? Jo. Jeden u paliva, jeden u garáže. To za chvíli dojde i paliva.
Tady jsme taky mohli doplnit. No tohle stojí jako hodně velký ranec. To nevím jako co na tom stojí tak tolik píňoušků. Kolo a pravý zrcátko. Okej. Okay. Přepí dolů. Nový zrcátečko. Píchlý kolo vyvíjíme. Sadíme nový kolečko. Zašroubem do kříža. Tak a padej. Tak máme všechno vymalovaný, nebo ne? Na střechu prdím. Jsem prošel kolem Křestýša. Mám v botě Křestýše. Tak, co tady? Už jsem dlouho neviděl Denise, co mě tady vždycky osprejoval baráky. Ale když jsme tady, tak bychom mohli zamíst i zde. Dva upaliva. Hned jdu na to. Paleček na hru, super no, ale... Ale, jdem si po dlouhé době podívat, jestli tam nemají mývala. Kufru. Pěkně. Klavír. Dobře. Ale... Ty vole. Jako ten klavír, to je jako hustý. Tak mám tady všechno namatlaný? Nebo ne? Jo, nepatláme, protože nestíháme. Už máme se dalšího borca v garáži. S takovou herkou. Je potom ještě ta umyvárka, ne? To bylo taky dobrý, ne? No to bych potřeboval další lidi. Dveře, kolo, zrcátko. Takže. Začne zrcátkem. Dáme koleso. Úplně super by bylo. Kdybych měl nějakýho provozního, co by se mi staral, aby doplňoval všechno, co je potřeba. To bych byl jako fakt šťastný. Že permanentně objednávat nové věci. Že ten mechanik už tady toho taky potřebuje jako dost, on ty opravy. Jsem úplně zapomněl, ne, objednat olej. Další základní kupaliva. Odpadky, jo, vidím to. Už to sbírám. Byl
zase rychle jezdí. A lup to tam. What? Je, to jsem trošku přepísk. Jo, sorry, ale... Wow, wow. Tohle je pěkná kara. Stav paliva jízky, no tak. Kdybych to viděl, že asi koupíme... palivo. Mezi tím bychom mohli... tady trošičku poklidit. Co mi tady dochází? Nějaký jídlo. To je ty dobrý. Plast ten mám. Have a nice day. Ale když už jsme tady, tak bychom mohli objednat motorový olej. Že to ale... vyšlo. Tak. Vole. To stojí trošičku ranec, no. Ale tak co neděláme? Je to potřeba. Saver. Aha, tak tady už mám. Dělej. Nahul to do toho. Vole. Jak tady troubit. To je, kdyby člověk byl v Pekingu, ten taky troubil i mrvére furt. Ty vole, zrna, kecáš, zrna teďka olej. Teď olej. Akorát jsem ho objednal. Tak honem. Dovneme to. To mě přejde. Doufám, že jsem to tak jako stihl, ale... jivole. Ty vole, za mě dál. Vrál. Kom to zmizlo? Tak zavřem. Dobrý. To vyšlo. Tak. Naladujem to tam. Tak jo. No, takže to vypneme těsně. Ty vole, dobrý. Tak jo. Doplň mi o kolesa. Tam jsou. Doplň mi zpětný zrcátka. A mažem rychle na odpadky. Tady pozametáme od těch hovat do krčinu palivo. Have a nice day. Ty, taková pěkná kára, old school. Pretty much what I asked for.
obsluhu zákazníků v obchodě, no to ještě jako dost, no. Ty vole, ona ušla zase do prdele. Jdem za ní, ať jde makat. Zaplatíme ju. Žádná pauza. Tak, aby šmakat. Úkolu, postali se u kasu, udělej. Koukneme se nahoru. Tam jsme byli vlastně jenom jednou, když jsme se probudili. Vyber si svýho teammatea. Dobře. Jo, nějaká matematika, jak nám to asi půjde. Postel to je šílená. Třeba se časem bude moc s tím i něco jakože dělat. To je odpaďák. Pohle si se trefíme, jo. Dáme to na stovku. Až. Ne. To se to prostě odrazí. No, tohle už se neodrazilo. V garáži, tak jdem. Za to bude víc piňošku. A co pak máte špatně? Dvoje dveře, hovno. Tři pneumatiky, dvě dveře, jo. Tak jo. Nebude mladý, že? Nebo to uděláme ze strany. Ne, a první uděláme pneumatiky, to je těžší. Pak uděláme tu lehčí část. Takže, druhý kolesa, za tohle byly dobrý chechtáky. Měníme tři pneumatiky, opravíme dvě dveře, kolik by to mohlo být? 5 kilo. Když někdo může podařit mít propíchnutý pneumatiky. Že by žádný měl manžel. Nebo nějaká bokovka. Tak. Tohle no. Možná jsem měl objednat i tušky na škrábance. Ale, já to chci, schválně si to vojebu. Dobře, tak na vojebu. Tak, ta hra s tím počítala. A. Kde s tím jezdíte, madám? Tak je doškrabaný. Přiznejte se, co jste provedla? Dva lidi u paliva, hned jsem tam. Bramburky nejsou, jo? Thanks. No. Takže bramburky. Tušky. Produkty. Svačiny. To nebyly bramburky, to byly toto, aha. Tohle bychom mohli taky. A je odstranění škrábanců. Vole, proč je tam jenom tohle? Svačinka.
Noviny. Alkohol bychom taky mohli, třeba tohle. Mrzku můžeme... tohle. Alkohol jsme tam dali. Autokosmetika, no tady toho ještě dost, no. Tam uklidíme to, dokud máme... máme časík. Pretty much what I ask for. Jo, palec nahoru, to, to jsem rád. No doufám, že nebudete mít dveře, teď se mi to fakt jako nehodí. Veš? Jú, máte pěkný šaty. Zase tři pneumatiky, já nemám, vole. A olej, no tak skvělý. Teď vyměníme prvně olej. No jestli se trhne, no. Jo, nasrat. Ty kula jsou strašně drahý. Si ji budem muset pustit, no. Ono to nevydrží. A nebo jo? Uvidím, no. Jestli vydrží. Když už budu to robit. Myslím, že jo. Ale dělám, co můžu. Můžu mu to takhle sebrat rovnou z toho. Ale můžu. Levo jebu to úplně nejvíc. Jo dobře, tak to úplně... Teprve vylez. Nedělej, paní. Já snad vynám pneumatiky za 7 kill. Dodávka, pneumaty. Tak pneumatyše. Hop to tam. Ještě obsluhu. 10 zákazníků v obchodě a je to. Tak za chudej máme. No, doplníme. Last. Plníme. Nic. Tak. Všude aspoň. Všude. V garáži tam pořád je. Ty vole. Proč to tady stojí?
Co je tady za problém? Hej. Ty vole. To si poprvé použiju, ne? Ten reset tady ten. Přijeli alieni a prostě mi to resetli kompletiše. Jo, ale já nemám teďka v garáži, takže nemám z toho prachy. No, tak to jsem asi taky dojebal. Jo. Skvělý. Ty vole. Aha. Možná jsem měl s tím resetem počkat trochu. Jo, teď to tam mluvím od znova, jo? Nebo jsem objednal? Tohle je náklad nějaký. Kdo zmáčknul to červené tlačítko? Jo, tak ty tady nic nemáš, tak vypadni. No. Co tenhle? Jo, ten už má to, co potřebuju. Padni. Ty jsi malým spadl, ne? That'll do. Jaký bordel. No jako nepřijde mi, že by to bylo k něčemu jinému využitelný. Není ten v čůru? Tak tyhle řeknu, pojď makat. Z úkolu. Postarej se o kasu. No. Váně, jak moc jsem to doposral. Day. Have a nice day. Oh, so about. Počím tady podstíky. Na podstíky. Vypadá to, že tady nemám všechno doplněný. No, s čím se dá nic, jo? Veda. Dá na interakci. Zákazním garáži, jo? Tak. No ne. Ještě by se platil. Za teď mám pár. Dnes už asi nechodí.
vezmeme, hej. Tak. Co zde? Nic, nic, nic. Pošta. Ten desátej. Nářadí žádný nemůžu. Parkovací místo. Ale teoreticky bychom mohli to parkovací místo. Ale to bude potřebovat Rudýho. Aby nám trošičku pomohl s tím bordelem, co tam máme. Tak jo, pojď. Vím, že máš palivo, Rudy. Nechce se mi teď zase opětovně chodit. Ne, nemám. Jo, tak tady ale ne. Tak to tady ne... O, jasně.